Cesta, necesta, pro nový nákladní vůz Tatra 138 není ani tenhle terén nesjízdný. K tomu, co sami vidíte, můžeme dodat, že nosnost nové Tatry je 12 tun a 8válcový naftový motor má maximální výkon až 220 koňských sil. Prvá séria týchto vozov opúšťa už Tatru v Kopřivnici, aby slúžili u nás aj inde vo svete.